den, Tepličané. Již téměř 30 let pro vás vedeme a spravujeme naše krásné Teplice. Máme dostatek zkušeností, ale i plánů a vizí do budoucího vývoje. Proto dlouhodobě garantujeme rozpočtovou odpovědnost města i nadále bez dluhu. Zachování minimální sazby daně z nemovitosti. Svoz a likvidaci odpadu pro občany města zdarma. Trvale nízké nájemné v městských bytech pro seniory. Městskou hromadnou dopravu pro seniory zdarma. Nadstandardní podporu sportu a volnočasových aktivit dětí a mládeže. Širokou podporu kultury, spolků a zachování tradic. Odbornou péči o městskou zeleň a životní prostředí. Masivní investice do městské infrastruktury. Bezplatný zábor pro předzahrádky restaurací a kaváren. A proto přijďte 23. a 24. září ke komunálním volbám a zvolte si vaši jistotu. ODS spolu s TOP 09.